Nádvoří meziříčského zámku Žerotínu zaplnili v pátek 13. května drobní prodejci i zahradnické firmy. Město uspořádalo již tradiční květinový jarmark. Stovky návštěvníků mohly vybírat z bohaté škály balkonových i okrasných pokojových květin, skalniček, letniček, trvalek a dřevin. V nabídce byly oblíbené sazenice zeleniny a bylinek. Své produkty nabízeli také mladí zahradníci ze školy pro sluchově postižené. Novinkou letošního jarmarku byly ukázky správného vysazování květinových truhlíků. Co čekalo na zájemce? Poradíme mu cokoliv, bude se chtít na něco zeptat, na nějakou odbornou část, a poprosíme ho, pokud bude mít zájem, tak se s námi může ten truhlík vysadit a bude z toho mít takový dobrý pocit, že to potom uvidí třeba někde ve městě. Několik desítek vysazených truhlíků budou zdobit veřejné prostory ve městě. Máme v plánu je vysadit určitě na ulici Mostní, na ten kamenitý most, potom vlastně na radnici, na galerii Sýpku a do dalších prostor, veřejných prostor města. Dnešní ta komunitní výsadba těch truhlíků probíhá v rámci projektu Československé místní iniciativy na Valašsku a v Kysucích. Je to vlastně projekt v rámci fondu malých projektů Region Bílé Karpaty a tento projekt vlastně děláme ve spolupráci s kulturním domem v Čadce. U příležitosti konání květinového jarmarku radnice vyhlásila opět soutěž o rozkvetlé město. Může se přihlásit každý, kdo se chce pochlubit svými vypěstky, ať už je to na předzahrádkách, zahradách, balkonech, oknech. A je, tato soutěž je určená jak pro veřejnost, tak pro firmy. Zájemci se mohou přihlásit do 30. července formou e-mailu. Podmínky soutěže se uvedeny na webu města. Stačí poslat své fotografie, jak už jsem říkala, výzdoby oken, balkonu, zahrad a tak dále. Letos poprvé se do soutěže mohou přihlásit také školky a školy.